Zombie Apocalypse. Takže čau, já jsem Tejgo a vítám vás u druhého dílu z této hry počítá, co jmenovalo, jak ten Water Park, oceány, co, nebo jak bych to tak řekl. A my vlastně jsme skončili u toho Westernu, že jo, jelikož prostě boje to na dva díly, jak jsem říkal, toto je ten druhý. Závěrečný to tak vypadá, jakož videjkovi bylo moc dlouhý a to se pak renderovalo šíleně dlouho. Takže my se vrhneme na první tobogán, je to nějaký Fight of Demon, tak jdeme zkusit nějakýho Are You Scared, jo, ta zvuk. Co jich napsal? Jako já, kdybych na tom měl být jako to opravdy, tak se fakt bojím. A jako kdy to bylo real, chápete? Man. Jestli se to zavře, tak to bude fail. Ne, proč se to pořád slunce někam posílá? Tak, něco má být tady. A dáme si to tak a jedem. První osoba, že jo? A jedeme někam za tím démonem, nebo jak bych to nazval. A aha, to je tady toto. Ne, počkej, ta se chce z toho SG, to je na rozpočí studio. Nevadí. Nějaká muzika zase. Ta muzika nás taká trošičku odstavuje. A tady mám tady. Tak už to vidím a za chvilku jsme tady. Tak teďka jsem to vyšel, je tady ten. Dobré, to tak trošičku nechápu, ale to je no. My jsme to tady vyšli, já vypím nás to tady, to nerozumím. Nechápu. A to možná od jinýho tobogánu. Ale tak musí to být doma tady. Má se problém. Tak jsem tady a musím vypadat. Tak tady chci být. Jak dlouho to bude, jo, tak to máme světý první tobogán. Akorát, že nevím, kolima jsme vyjeli na tej, no zase si to jdeme být. Tak teďka jdu na tej, my jsme byli na tej tomto tyfon a my jdeme na tej tento nějaký slunco, jak je to slumpice, server, já nevím. Já prostě na angličtinu, jako učím se angličky. A kde to pak jsme? A ještě neumím o komplexitu a nevím. No, tak teďka tady pojedeme do kolečka, takhle tak jedeme a spadneme do té černé díry, tak na to jsem zvědavý. Jo, mají to hezky udělaný. Mm,
A teďka to jdeme zase vyšlapat. Tak jedem, teďka jsme tam, to spustila jsem dneska za půl natáčení, ale jdeme hnedka vedle. Teďka to před chvíli začala, z toho hnedka jsme se sjeli za půl, jo. Dobré. No. Vidět, že to, co zde mě jako pravděpodobně vlastně tady do toho vím, ale jako, není to špatný, jo, povedlo se to. Hraje jsem zdrně v popisku prvního dílu, co vám tady vyskočí v kartě přímo teď. A my jdeme vyšlapat eskort. Tak, my jsme jeli tady, jak jsem to hnedka spouštěl, vidíte, že to spouštěl je tam, ale my jdeme hezky semka a spouštíme tobogán a jedem. Jako tento tobogán se docela líbí, jo. A vidíte ty mezery? Mám to prostě jenom kopírovat. Jako ve vnitřku si dali propracovat, ale že to prostě jenom kopírovali. Jako samotný ten tobogán dá hodně práce, to nebudu lhat, a to zase vyšlapat. Tak, teď jsme byli na zeleným a poslední nám zbývá tento. Tak jedem. Je růžový, já nejsem velká, nechci růžový. Dobré, tam to bylo zajímavý. Jo. Kde je voda, sakra? Je zase sek nějaký. Buď je to ta hra, nebo prostě to je mnou. No, nějakou mnou, kým to počítačem. No. Doufujeme, že pojedeme, protože tento tobogán je takový divný, takový zajímavý. Jo, tady už je konec. Vidím. A my jdeme najít nějaký načí místo, kde budou zase tobogány. Tady jsme byli u toho dragona, ale já půjdu semka a uvidím, co se skrývá. Tady dám zase rongel, hran. Vyběhnu to tady. Zase vyběhnu. A se zvědavej, ne, tady je to, jak se to propadne. Mě tam pustíte, no. Ne, ne, dnes vypadně nechcem. Ne. A jeden. Ale to je hrozný, já to smání, to je... Ta! Jo. A já moc dobře vím, kde jsme vyjeli. A já to zase vyšlapat. No dobře, jsem tady, je tady jeden jediný tobogán, vypnul se ještě běh, že jo. A tak to je tady, toto je zajímavý, jako. Já pojedu veprostřed, aby se neřeklo. No tak vepředu. No tak veprostřed a může se to vrhnout. Jo. Ne, my jsme tady. O, co to? Dobré. A to je jenom jeden tobogán a my jedeme tudy má. Tak to mě podáš. Tak to je ústý tady toto. A jako jo, líbí se mi to tady pod propracovanost. Jako klobouk dolů, že to vlastně vůbec udělali tak častitý, ale musím jít přijmout, že jo, já tady trošičku natáčím a měl jsem pohled z první osoby, no, to je jedno, já asi úplně v pohodě. A já to zase semka vyšlapat. Lidi, my jsme byli tady, ale získal jsem, že se dají taky šešky semka. Jo. Takže až tady bude možný to spavnout, tak to spavnu. Já budu prostřed a jedu. Mějte se. Co to sakra? Si já jí srandu. No.
Doufujeme, že někdo pro mě nesadne.